Zločin a láska, anebo co skrývá pozadí událostí, taky nové přístupy versus stereotypy, anebo různé podoby partnerských vztahů v druhém desetiletí 21. století. I takový bude podzim v české televizi. Jsem Martin Rachman a vítám vás u nového dílu podcastu Kavky. o českotelevizním podzimu ví nejvíc ředitel programu ČT Milan Friedrich. Dobrý den. Dobrý den. A na nový seriál pozadí událostí jsou připravené otázky pro herce, jinak taky režiséra a moderátora Jiřího Havelku. Dobrý den i vám. Dobrý den. Tak pořád ještě máme léto, takže se trochu zdráhám těm hovorům o příchodu podzimu, ale česká televize musí plánovat s předstihem. Mě zajímá, jak vy jste teď ochotní si povídat o podzimu uprostřed léta. Já určitě, tak ono, ten podzim začne za měsíc a půl, že jo, máme skolo půlku července. A na druhou stranu my v programu žijeme už v podzimu příštího roku částečně, jo, a, a, jaru. Ten plán musí být hodně dlouho dopředu, protože nejenom, že některé věci se vyrábějí dlouho, což se týká především dramatiky, ale spousta věcí se musí plánovat, třeba velké eventy jako Star Dance a tak podobně. To nejde si říct na jednou v černu, helejte, uděláme na podzim Star Dance. To se plánuje roky dopředu. Takže povídat Takhle e, o příští sezóně nebo i přes příští částečně není nic neobvyklého pro mě. A OSTOPětka o už má naplánováno na podzim. No, tak divadla se taky dělají hodně s předstihem, to je pravda. Čím větší barák, tím víc s předstihem to potřebuje, takže ta, taky tuším, co se bude dít na podzim 2024 a lehce i 5, ale třeba se to nenaplní. To nikdy nevíme. A zároveň vlastně já mám takovou podzimní náladu, trošku ono, ty teploty šly dolů, že jo, docela příjemně, takže já jsem taky připraven na podzimní hovor. Zůstaneme u pozadí událostí, to je seriál, který už je nějakou dobu natočený, vy jste točili loni na jaře, na přeskáčku, protože vás postihla ta covidová pandemie jako všechny filmaře, nejenom v České republice. Jak moc jste teď zvědaví na to uvedení pozadí událostí v televizi, protože přeci jen tenhle projekt přebyli už další a další? No rozhodně mě to zajímá, protože to je pravda, ta pandemie do toho nějak zasáhla v něčem, ale možná i příznivěc, protože byly volný jiný prostory, které by normálně byly hodně obsazený. A zajímá mě to hodně, protože to bylo, vlastně jsem měl takový pocit spíš natáčení filmů, mělo to jako, jako kontinuitu zároveň v sobě i přes ty, přes ty zastávky s tou pandemí. A vlastně mě zajímá to celkový vyznění a to žánrový zařazení, protože to bylo tak jako na hraně mnoha žánrů a, a hodně mě to v tom bavilo a tak se těším na ten výsledek. No. Milan Friedrich pokivuje, takže kam zařadíme žánrově pozadí událostí? To je opravdu velice složitá otázka, protože jsou tam detektivní prvky, jsou tam prvky černé komedie, jsou tam vztahové prvky a samozřejmě je tam ještě originální rukopis Honzy Hřebejka, který se vždycky snaží nějakým způsobem ty žánry trošku posunout, trošku jít na dně a jeho rukopis v tomto ohledu je velmi silný a velmi originální, takže já bych řekl, že ten žánr je minisérie Honzy Hřebejka. Jo, s tím bych asi úplně souhlasil. Protože I při natáčení bylo cítit, že to, to jako odbíhá k těmhle všem od, od, romantiky přes komedii k vlastně traileru a detektivce. A právě ten mix, myslím, že uh, Jan Hřebejk je jeden z mála asi, který to dokáže někam ukočírovat. A bylo to fakt zajímavé, že pro každého z nás, myslím, to někde bylo, jako jsme si říkali, že jak je to tohle, nebo tohle, není tohle moc, nebo není to málo. A byli jsme jako naváděni přesně, takže uh, no, já bych tomu jenom doplnil, že ale budou tam věci, které jsou pro diváka. Poměrně známé, protože nejenom, že to vychází z knihy autora, který napsal případy od Nejsvětější Trojice, kde jsme natočili čtyři minisérie, asi si možná diváci vzpomenou případ pro exorcistu nebo Modré stíny nebo Pět mrtvých psů nebo Vodník a tak podobně. Takže odehrává se to v Olomouci, odehrává se to na půdě univerzity, ale nejenom na půdě její samozřejmě, a v tomhle to mohledu, ta krásná Olomouc a, a právě ten rukopis, který částečně diváci znají z těch detektivek od Nejsvětější trojice, tak ten se tam taky promítne. Mně se vybavuje jeden starší rozhovor s Janem Hřebejkem, kdy jsme se bavili o jeho seriálu, do kterého, Obsadil uh, pana Myšičku z Davidského divadla jakožto vyšetřovatele. Mě ta volba překvapila a nějak jsme se o tom bavili. On boží říká, mlíny, myslíte? Boží mlíny, děkuji, nemohl jsem si vzpomenout. A, a on mi říká, no, podívej se, oni už nám docházejí ti herci, kteří by nám tady ty vyšetřovatele hráli. Tak mě napadá, <laughs> že Jiří Havelka ještě je ten, kdo vyšetřovatelům unikal doteď. Takže hrajete v, v seriálu pozadí události vyšetřovatele. Není to vyšetřovatel. Není to vyšetřovatel, je to vysokoškolský pedagog na olomoucké, na olomoucké univerzitě. To asi vychází, teda, myslím, i z toho, že tam autor právě na té knížky, jako praktické A vyšetřovatel se, se párkrát nějak myhl kolem mě, ale zatím, zatím, to je, zatím je, to pole neorané, to je pravda. Je to koncept, tedy odmítat vyšetřovatele nebo vzdorovat těm nabídkám? Ne, není, není, není. Jsou to nějaké to kombinace časových důvodů a, a nějaký tak potom jako blížší domluvy nad tím, ale je pravda, že myslím, že taky Honza Hřebejk je režisér, který to obsazování neustále taky někam posouvá podobně, jako mluvil pan Fridrich o těch žánrech a v tomhle se jako nebojí experimentovat do jistý míry a otvírá nové dveře novým lidem. Když dostanete na stůl scénář a víte, že by ho měl realizovat právě Jan Hřebejk, je to stoprocentní jistota, že tohle půjde do výroby? Zaprvé jsme rádi, že tvůrci jako Jan Hřebejk pracují pro Českou televizi. Je to skvělé, protože on se vrhnul do televizní práce po té, co měl za sebou velmi úspěšnou e, filmovou kariéru. Neže by ji zavíral, neže ne, ne, by ji ukončoval, tak, tak, tak to nemyslím. Ale myslím, že tady vzniklo spoustu ikonických děl, pod kterým je podepsán. Nakonec i my každý rok na Vánoce hrajeme pelíšky, což už spadá do takového kultovního nebo ikonického e, hávu a spousta dalších, které, které máme Horem pádem, Pupendo že jo, a, a tak podobně. Takže je skvělé, že tak zkušený režisér se na to vrhne a já si myslím, že je důležitá ještě jedna věc a to, že Česká televize v tomto ohledu asi mu dává určitou míru tvůrčí svobody a určitou míru, aby se v uvozovkách tak trochu vyřádil a našel nové formy které jsou důležité, protože uh, jenom jít čistě žánrově uh, samozřejmě nejde. Ty žánry se musí nějakým způsobem ozvlášňovat a posouvat, aby se televize nezestejňovaly, aby bylo vidět, že vzniklo něco, co má nějaký punc originality. Ale samozřejmě na druhé straně točíme i věci, které jsou čisté žánrovky, ale víme uh, a vlastně je to i tak, že Honza Hřebek přišel s Petrem Jarchovským s touhletou látkou za námi e, úplně. E, ty věci nejsou tak, že by přišly za mnou nebo, nebo za někým, musí se projednat, musí projít e, čtením scénářů a potom to prochází klasickým schvalováním e, na programové radě ale oni přišli vlastně s hotovým dílem, s tím, že Petr Jarchovský k tomu napíše scénáře, teda bude, bude spolu zadaptuje tu knižní dílo a Honza řeš, bych se na to hrozně těšil, že to natočí, protože ho to strašně zaujalo. Protože je tam spousta témat, která jsou dneska moderní, ať jsou genderová, ať jsou univerzitní, což znamená o vztahu studentů a univerzity nebo, nebo, nebo univerzit vůči společnosti a tak podobně. A tohle ho lákalo. A samozřejmě vzhledem k tomu, že jsme měli úspěšnou zkušenost s autorem toho pozadí událostí na základě těch detektivů od nejsvětější trojice, což bylo velice úspěšné a samozřejmě duo Řebejch Jarkovský patří mezi nejúspěšnější tandemy tady v naší zemi, tak jsme tomu dali zelenou a jsme rádi, že to dílo vzniklo a těšíme se, až na začátku září ho diváci uvidí. Vysokoškolské prostředí jako prostředí pro zločin, to je tedy ten námět nebo ten část toho příběhu nového seriálu Pozadí událostí. Vy vysokoškolské prostředí neznáte tedy z Olomouce, ale z Pražské Damu. Je to prostředí vhodné pro, pro detektivní žánr nebo pro žánr, ve kterém se detektivní zápletka objeví? Tak já bych řekl, že se vlastně detektivní žánr může prosadit v libovolném prostředí. Výhodnější je to asi v těch momentech, kdy to je nějaký jako samostojný organismus, ať už je to prostě město nebo ulice nebo jeden dům a v tomto případě jedna univerzita, protože je to prostředí, kde se v různých hierarchických rovinách pohybují různé skupiny a mají mezi sebou vztahy a my vlastně nahlížíme nějaký mikrosvět, kde, do kterého pronikáme a myslím, že pro lidi, kteří třeba v, nejsou úplně zběhlí v tom, jak to chodí v, na, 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 v univerzitním prostředí, tak to bude i jako odhalování nějakých principů. A ten vlastně ten, ten zločin nebo to, to, k čemu tam dojde, ta událost je nějakým otvírákem ke spoustě dalších témat, že to skutečně nezůstává jenom u té detektivky, ale u poměrně jako současných ožehavých témat, na který každý má nějaký názor, jak už je teďka zvykem a to z každé generace trošku jiný a z každé, z každé sociální třídy trošku jiný, tak myslím, že je dobrý, že se tady asi, aniž jsem ten výsledek teda viděl, měl jsem ten pocit při tom natáčení, daří ty témata vlastně otvírat z Nějakýho nadhledu z nějakého jiného kontextu, než jakože ukrutně zastávám jedno nebo druhé radikální stanovisko. Ještě jednou otázku mi dovolte se vrátit k režisérovi Janu Hřebejkovi, taky už jsme zmínili i autora scénáře Petra Jaršovského. Když dostanete od Jana Hřebejka nabídku na to, abyste hrál v jeho seriálu, co řešíte jako první? Kvalitu toho scénáře nebo herecké kolegy, nebo to téma, které bude zpracovávat? No přijde nějaká ukázka scénáře vlastně na casting, tady to proběhlo i castingem a e, pak jako mě asi tady v tom případě mě hodně jako nalákal Jan Hřebek, prostě jeho osoba, protože jsem už s tím natáčení zažil a věděl jsem, že jako dokáže při tom provozu, který natáčení vyžaduje, který je často velmi jako a časově vyšponovaný, tak dokáže vytvořit bubliny prostoru a času, kde se dá jako něco rychle změnit ještě A i když je to často velmi těžký vůči tomu natáčecímu plánu a všem ostatním složkám, tak se tam daří jako dostávat spontánní momenty, které vznikají na place a to je něco, co mě jako dlouhodobě zajímá a tak jsem se na to vlastně v tu chvíli jako těšil. A a po přečtení těch, těch čtyř dílů ještě víc, protože vlastně určitou jsem z toho měl takovou jako zmatenost přesně jako žánrovýho zařazení, kudy to chce jako dělat, protože to šlo pojmout od jako velmi groteskní nadsázky po prostě trailerovou, trailerový napínavý e, seriál. A takže to bylo takové, jako, že to, tam bylo hodně otazníků a to mě vždycky láká, no, když je tam hodně nejasných věcí. Pozadí událostí, tedy minisérie, kde zločin nehraje tak úplně hlavní roli, ale už jsme zmiňovali třetí řadu případů nových dílů, případů prvního oddělení. Já si vzpomínám, že poslední díl v druhé řadě se jmenuje Poslední případ. A tvůrci sami mluvili o tom, že tím to všechno skončí. A ono se tak nestalo. Co se stalo, že se nestalo? Ježko říct, co bychom se museli ptát Josefa Mareše, který byl ten šéf prvního oddělení, teda toho oddělení vražd, a který to všechno píše. A ten, se duši, ten tehdy říkal, že to je poslední díl, že už nemá z čeho brát. Pak skončil u policie, šel do v uvozovkách policejního důchodu a vrhnul se na spoustu prací kolem. Pro nás třeba napsal ještě minisérii Docent, která se natáčela v Brně a která se bude vysívat příští rok na jaře, která má taky e, silnou kriminální zápletku. No a... A devadesátky napsal vlastně v tom a mezičase. Napsal, přesně tak, napsal. Devadesátky e, jsou byly schváleny už před nějakýma pěti lety třeba nebo šesti. Ono se dlouho připravovali, pak se natáčeli, pak do toho ještě spadnul covid, že jo? musíme vnímat to, že ty dva roky byly opravdu jakoby velmi, velmi problematický z hlediska natáčení, že se různě posouvalo, herci dostali covid, režisér dostal covid. U spousty projektů jsme naráželi na tyhle ty praktické problémy, aby se vůbec stavě zdala dala dohromady. Takže to myslím, že to takhle s nápadem určitě přišel ještě, když byl v činné službě. A samozřejmě potom to dodělávali v prů... Průběhu, průběhu následujících let, ale ano, 90. je e, asi nejúspěšnější e, náš seriálový projekt e, novodobé historie e, někdy za posledních 15 až 18 let. E, tak e, to pramenilo, to byl vlastně príkvel k případům prvního oddělení, jak se tomu říká, což znamená, že to byl ještě mladý Josef Mareš a jeho kolegové v, na začátku 90. let nebo v polovině 90. let. No a tyhle tyhle ty případy, které jsou teď v té nové třetí řadě, tak prostě on zjistil, že je spousta jakby věcí nebo se nahromadila, které se mají, dají nějakým způsobem zpracovat a vzniklo to. My jsme za to samozřejmě moc rádi, protože eh, diváci mají hodně rádi, když věci vycházejí z něčeho, co se skutečně stalo. Když to popisuje eh, realitu. Samozřejmě, že ta nejde, aby se okopírovala slovo od slova, nebo situace od situace. Je tam velká umělecká licence, ale třeba u těch případů prvního dělení si myslím, že pro diváky bylo strašně důležité a, a, a podnětné, že viděli tu skutečnou policejní práci. Ne občas, jak někdy imaginárně autoři si vymyslí ty akční policajty, který, kterým vybuchují auta a, a oni procházejí ohněm každý druhý den, tak vidíte, že vlastně policejní práce znamená schůzovat, schůzovat, schůzovat a jezdit do terénu a že to je vlastně ten základ a, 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 hledat ty indicie opravdu jako takovou jako poklidným stylem, ale neustále za ničí mít a něco zkoumat a vlastně jako, že ta práce je relativně, když to přeženu, klidná až na pár samozřejmě dramatických situací, které jsou tam okolo, že to je skutečně práce detektivní spíš, než aby, aby to bylo akčně kriminální a to je na tom, to je na tom zkou... Ale proč to vzniklo, to je opravdu otázka na Josefa Mareše. A, a myslím si, že on ví dobře, proč to vzniklo, protože se objevily další vraždy, které on si myslel, že by nějakým způsobem se mohly zobrazit a, a natočit a prezentovat diváku. Zeptáme se ho na to, protože už teď mohu posluchače podcastu Kavky pozvat na začátek září, kdy slíbil společně s druhým scenáristou Janem Malindou, že přijdou a že nám řeknou, jak. Vznikala jejich spolupráce i na té, na té třetí řadě. A to bezpochyby bez pochyby neúřitelné ne, plodný autor. To, to je dobrý. To je, a když to, si vezmeme, že vlastně. vlastně tě... Tě, jak někdy scénářista? je to hraničí s Petrem Kolečkem. A, a ten to má jako povolání, když to Josef Mareš měl jako hlavní povolání vyšetřovat vraždy tady v Praze. A to, a to už nedělá, ale. Ne, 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 odešel, ne, ne, odešel, odešel, ne odešel, odešel. odešel od policie a teď už mm. se věnuje čistě tomuhle. Ale 22 dílů případů prvního oddělení napsal ještě jako šéf pražské kriminálky. Ano, samozřejmě. Po večerech. Teď teď po po večerech 22 hodin to nechápu. scénářů. A teď, <laughs> takhle, aby, abychom to uvedli ještě do širší souvislosti. Psal to s kolegou novinářem Janem Malindou, který samozřejmě se velmi silně podílel na, tom, na, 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 mm. na tempu těch příběhů a prostě na těch těch věcích na dialozích a tak podobně, nepsal to úplně sám, ale to, že to přinesl, musel nějakým způsobem to zpracovat, mít to v paměti, vytáhnout to z archivu, dát dohromady kostru toho příběhu, ano, tak to musel udělat. Ale to je jenom vidět, jak je zapálený a jak to vnímá jako důležité vlastně i dělat tím, způsobem osvětu policie mezi lidma, aby si představili, kdo to je ten konkrétní kriminalista nebo jak vypadá ta skutečná kriminální práce. Já si to pokládám za jakoby velmi, velmi e, prospěšný pro celou společnost tohle. Na chvíli zůstaneme u 90. Mě by zajímalo, když jste ten seriál sledovali, a předpokládám, že jste sledovali, protože ta divácká odezva je obrovská. Přes 2 miliony diváků si sedalo k televizi, k těm premiérovým dílům. Zajímá mě, dívali jste se na ten seriál, protože jste si chtěli připomenout ta 90. léta, víceméně kvůli sobě dobu, kterou jste prožili? A nebo vás zajímaly ty konkrétní kauzy, které se v těch 90. letech řešily? Chvilka tichá. Tak já vyberu ne, já jsem... pana Friedricha Dobře, do, do, do. Dobře, klidně, takhle. Já uh, jsem to viděl asi čtyřikrát, uh, každý ten díl. Samozřejmě prvního, první stříje, první offline, pak offline, pak jsem se podíval na to, když to bylo skompletované, a pak jsem se na to ještě díval, když se to skutečně vysílalo. Uh, ano, protože se mi to moc líbilo, bylo to skvělé, bylo to skvěle natočené, uh, skvěle vybraní herci, uh, skvělá režie uh, Petra Bebiaka výborně napsaný a byl to výlet do doby, kdy já jsem studoval v tehdejší době, v první polovině 90. let a ta realita kriminální, kolem mě běžela, takže jsem občas něco zahlídnul, ale ale věděl jsem o tom, věděl jsem, že existuje diskolen Sylvie, věděl jsem, o tom občas se napsalo, kde jaká mafie, co jakoby prostě udělala, samozřejmě potom lehké topné oleje a, a, a orlické vraždy, to o tom se jakoby všechno vědělo, ale uh, já si myslím, že právě proto, že se o tom jako vědělo, ale jak to v úvozovkách den po ní probíhalo, a jaká byla ta, psych, ta, ta psycholo, psychologický typ těch, těch pachatelů, těch policistů, co to vyšetřovalo, jak to vlastně celý tehdy fungovalo, jak na to se přišlo a tak podobně, spolu s těmi krásnými kostýmy a tou dobou, kdy se všude kouří, včetně výtahu a a kanceláří a úplně čehokoliv, na což si pamatuju, že že skutečně Kuřácký byl téměř jakýkoliv prostor. Všechny prostory. <laughs> Všechny prostory. Ještě v letadlech se smělo kouřit. Ano, v letadlech se smělo kouřit, přesně tak. Ve vlacích se s ním kouřit, ne ve všech vagónech, ale, ale. Byly tam vozy, ano. Byly, byly tam kuřácké vozy. Takže já si myslím, že byla tam soubor toho, že byla tam realita, byla tam už trošku nostalgická realita, protože 90. tu už máte dneska 27 let, k, tě, k polovině těch 90. let. No a spousta lidí to zažilo a spousta lidí je to tak by lízlo a chtěli si vlastně připomenout dobu. Já se taky rád dívám na filmy ze 70., kdy jsem byl ještě dítě. Jo, protože to, mi to tu dobu představuje jinak. Jako dítě ji vidíte v určitým zorným úhlu ale neprožíváte ji jako ten dospělý se všemi věcmi kolem. A, a s tím to souvisí, takže možná proto to zasáhlo tolik lidí. A paradoxně to nezasáhlo úplně ty nejstarší, protože možná ty s těmi 90. lety nemají spojený úplně jako nejlepší vzpomínky i s tou ekonomickou transformací a ze spoustu věcí. Na některé lidi to prostě dopadlo, některé naopak jako to posunulo mnohem dál. A, ale mělo to poměrně hodně lidí, kteří byli v mladém věku, ve středním věku, které ty devadesátky hodně zasáhly, což je skvělé. Pozitivní nostalgii měl i Jiří Havelka u 90. -ek. No, přemýšlím teďka o tom, jak je to zajímavé, že se vlastně ta, jako ta estetická nostalgie, ta, ta umělecky zpracovaná, se vla, posouvá postupně. 70., -ky, 80. -ky člověk zažil že, tu vlnu a teď to mají ty 90., který zároveň jako jsou plný vlastně dost tragických událostí nebo zase to nějaký semínko něčeho, co dneska sklízíme, že jo. A tak je, tak je to vlastně, no, tak o tom tak přemýšlím. Já jsem to ještě úplně, ne, ne, neprojel ne, jsem tím celým, Mě hodně vzal ochránce, kterého který jsem viděl několikrát, jako a, a, a přišel mi skvěle a tady jsem tak jako na začátku, nevím, jestli to ještě je na i vysílání jestli ještě mám šanci to dokoukat. To bych tedy... Zjistíme. Byl... Možná <laughs> prozba do režie, můžeme pro pana Hloušku zjistit. Ale jako jo, tom jsme taky skvěle strašně jako autenticky, ale... autenticky natočený, že to jako vtahovalo a, a člověk prostě chtěl být s těma postavama a zjistit, jak, jak se s tím vypořádají. A víte, Dívat... co je skvělý, promiňte, ano. že jak se spustil ten seriál v televizi, tak to vyvolalo společenskou debatu o tom, co to skutečně byly devadesátky. A to si myslím, že je skvělé. Vždycky jsem rád, když e, vytvoříme nějaké dílo, může to být film, e, hraný seriál, miniserie, nedělní nebo to může být dokument, který se přesune do dalších médií a diskutuje se o něm. A tady vycházely eseje o tom, co to zda skutečně česká televize tím, že nazvala krimi seriál o několika případech toho oddělení prvního, toho oddělení vraž tady v Praze a nazvala to devadesátky, jestli to nepřehnala, protože tím vlastně vytvořila dojem, že devadesátky je tohle, ale devadesátky přece byla spousta dalších věcí. Naděje, obrovská svoboda, vstup do NATO, začátek vůbec evropské integrace, potom ekonomická transformace, přijížděla spousta kapel, prostě lidi si užívali život, mohli cestovat a že jsme to vlastně jako zredukovali na vraždy. Samozřejmě jsme to tak neudělali. Název je název, to je jako to je vždycky zkratka. To je vždycky zkratka. Název je zkratka a je dobře, když ta zkratka je nějak, že to vypíchne a že ty lidi si to pod tím představí. Tak devat, devadesátky zazářily na obrazovkách České televize letos na jaře. My se vrátíme do toho televizního podzimu, který nás stále tedy ještě čeká. Už víme, že v pondělí se budeme dívat na nové případy prvního oddělení. Jak to bude pokračovat dál, jak jste sestavili ten, to schéma podzimního vysílání? Ono poběží, bude navazovat na to jarní, což znamená, že v úterý poběží filmy, koprodukční filmy, distribuční filmy, které Česká televize v posledních letech u nich byla. Ve středu budou pokračovat Četnické humoristické a ve čtvrtek bude repríza Inspektora Maxe, což je seriál, který vznikl v koprodukci ze Slovenskou RTVS a v sobotu bude 12 premiér zázraků přírody. Letos není dance, ale my jsme využili to, že na jaře bylo 10 dílů peče celá země. Velmi úspěšná cukr... cukrářská show a pečící show. A schovali jsme si zázraky a podzim bude de facto složen z premiér Zázraku přírody, což je skvělé. No a jak jsem zmiňoval, tak po pozadí události pak v neděli bude hlavně to zdraví, zločin na hranicích, a pak zreprizujeme, pak, pak zreprizujeme pracovní název detektivky podle Proškové, podle spisovatelky Proškové, kde v hlavní roli hraje Viktor Price a David Matásek. A, a, a vzniklo šest takových filmů a to vlastně poběží na podzim, protože na jaře máme potom od ledna premiéry. Pokračujeme v nich, natočili se další dva. Takže aby si to diváci připomněli a na jaře na to navázali plynule potom tou premiérou. No ale ne, ne, nebudeme, nezůstaneme samozřejmě pouze u zábavy nebo u dramatiky, protože jsou dokumentární cykly na jednice, na dvojice, třeba Svět na talíři, taková originální kulinářská show. Bedekr se vypraví do Chorvatska. A budeme mít uh, dokumentární cyklus uh, psychologicko-psychiatrický péče o duši, legendy kriminalistiky a, a spousta věcí, které oživí to schéma právě o ty jiné žánry, které jsou neméně podstatné jako ta hraná tvorba. Máte představu o tom, co chce divák české televize vidět na jedničce, na dvojce? Určitě. Samozřejmě programování televize nevychází z, ze subjektivních pocitů ředitele nebo pracovníků, kteří tam jsou, vychází ze sociologických dat a z výzkumu sledování televize, který se provádí. Provádí ho asociace televizních organizací a to, Každý den dostáváme výsledky sledovanosti, dostáváme vždycky týdenní výsledky spokojenosti. To jsou kvalitativní parametry, které měříme, jak byli diváci zaujati tím, kterým pořádem, jak ho vnímali, jestli originální, jestli s ním byli spokojení, jestli byl pro ně inovativní a, a spousta dalších věcí. A. Když jsou takové ty velké imidžové průzkumy, co si lidé představují, pod českou televizí a především pod kanálem ČT1, tak vždycky obrovským písmem je to napsáno česká, což znamená, že diváci jsou hodně lokální na tomhle kanále. Chtějí vidět věci, které vznikly tady, jsou o naší realitě, jsou o našich lidech, jsou s našimi herci českými. A, a, a zobrazují to, co se kolem nich děje. A to může být stahovka, kriminálka, komedie nebo cokoliv jiného. Proto tam i hodně pracujeme s reprízami, které ale v mnoha směrech jsou stále úspěšné. Což mě připomíná, že do toho popisu absolutně sedí vlastníci, váš celovečerní hraný debit a nedávno reprízovaný na ČT1. Díváte se na svoje reprízy, na reprízy svých hey. filmů? Ne, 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 ne. ne. Ani, to, ani, ani na premiéře se nedívám. A to mám i s divadlama, to má, málo zvládám. No vlastně vidět e, sebe anebo jako něco, na čem jsem nějak spolupracoval, tak je poměrně složitý pro mě. A, a se zvyšujícím se věkem se to komplikuje ještě víc. Tak u vlastníků jste měl potvrzeno, že se líbili, že měli úspěch, tak tam už mo mohli obavy pominout. E, no, nějak, to, to ne, ono je to pořád živý <laughs> <laughs> no, A to, to nejsou jenom obavy, to je jaký konglomerát podivných pocitů, ale... Ale jo, jo, jinak tohle mi přijde, že právě a ochránce se nebude reprízovat. Ochránce běžel oni na podzim vlastně. Jo, jo. Jo, to jo, je jo, poměrně jo. krátká doba, teď budeme před sebou podzim, což bude jako rok, ale ochránce byl velmi úspěšný seriál. Taky rozjel tu celo-společenskou debatu, já, já. jak jsem se o ní bavil. A nejenom o, o školství jako takovém, ale i vůbec o... O tom, jak učit a, a, a ty jednotlivé případy vycházely taky z reality. Což znamená, že v tom to bylo trošku podobné případům prvního oddělení. Ale samozřejmě nebylo to o vraždách, nebo, nebo jenom o násilí tohoto typu, ale i o problémech, které v těch školech jsou. A jsou někde na pomezí na eh, psychologie výchovy a, a delikvenství nebo až kriminality. A krásně se tam vykreslilo, jak je to komplikované řešit to, protože tam do toho nevstupuje jenom ten čin a ten delikvent, ale rodiče, škola, systém, systém vzdělávání, stát a spousta lidí kolem. Takže ochránce splnil očekávání a my samozřejmě ho zařadíme v repríze zpátky, abyste se na něj mohl podívat. Já jsem ho viděl a tak právě proto pro o něm tak mluvím, protože mi přišlo, když vás poslouchám, jak mluvíte o třeba prvním kanále Český televiz, že to fakt splnil na jako 150%. No. Loni na podzim naplnil vlastně to nedělní dramatické okno, ve kterém uh, vysíláme teď to pozadí událostí a, a zafungoval skvěle. Ačkoliv to byla náročná látka, nebyla to žádná oddychovka, ale to neznamená, že lidi se chtějí po 8 hodině večer jenom bavit. Oni chtějí být i něčím zaujatý a chtějí nějaký podněty pro svůj život, aby objevili něco nového a měli nějaký impulzy, o čem přemýšlet. A v tom jsem rád, že v České televize projekty tohoto typu vznikají. A myslím, že i na samotných školách to vyvolalo velkou diskuzi, minimálně tedy ve zborovnách. Určitě, no, ale vlastně ne, že opravdu ta, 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 ta snaha o to popsat to komplexně z mnoha perspektiv vždycky ten problém vedla k tomu, že se s tím identifikoval, jako bylo těžký se s tím vlastně nenajít si tu svoji uličku k tomu a neřešit to z, jako ze svého úhlu ze pohledu jako vlastně nějaký problém. No. Takže myslím, že tady fakt se ta veřejnoprávní služba teda podařila eh, nadneseně řečeno až neuvěřitelně. No. A já jsem si teď spojil ochránce s tím, kdy my jsme se viděli naposledy, což bylo na tiskové konferenci České televize, k připravovaným dokumentárním filmům nebo seriálům, je protože tak, ne. vás vlastně školství zajímá. Vy připravujete pro Českou televizi jeden dokumentární cyklus o školách. A Jo, to je vlastně pravda. No, ne, ne úplně já, ale byl jsem tam osloven jako jako moderátor a jako extrémně mě to bavilo, zajímalo a ta oblast je nějak jako, tak nevím, aby to nezdělo úplně banálně, ale že, že, je to tak jako uhlavní kámen celospočenské debaty, prostě vzdělávání, že nahlíže tady do těch, to je vlastně seriál, který se snaží zmapovat různé alternativní postupy ve školství už z 90. let, který třeba přetrvaly do dneška, ukázaly se jako smysluplný a naplňující jak pro rodiče, pro školu, tak pro studenty, kteří vycházejí ty základní školy, často základní, ale i střední, a tak to bylo strašně pro mě obohacující. Kdy uvidíme Jiřího Havelku jako průvodce po českém školství? Tohle v té chvíli neřeknu, protože nevím, v jaký fázi je, tenhle ten cyklus. Máte natočeno? Ahoj. Máme natočeno podle mě čas asi šest dílů, jak se dělá dobrá škola, se to teda pracovně jmenuje. A taky úplně nevím, ale už se jako nějak dokončují, dělají se nějaký Takže... Můžu říct, že teď na pozim to nebude. Ale Jaro... A pak uh... si řekneme, až se to <laughs> bude blížit. Jaro ja, ja příštího roku bych řekl, že to bude přesně ten termín, kdy to budeme vysílat. Ano, tohle je ten seriál, který ještě není ani v i vysílání české televize, <laughs> ale určitě, až bude čas, tak se tam jednou objeví. Čímž plynule navazuji na to, jak je důležité tedy pro program české televize nabízet ty věci, dramatiku nebo dokumenty, které vznikly právě pro i e vysílání, protože už od začátku letošního roku se tam objevují zajímavé pořady. Ty pořady jsou ale e, přímo pro i e vysílání a jsou uspůsobeny i tím, jaká to byla témata, pro jakou cílovou skupinu byly vytvořené a jakou mají stopáž. Spousta z nich cílí na e, nebo prostě nejmladší diváky, který je chtějí sledovat online. Oni si je stejně nepustí v televizi, i kdyby je ta televize do televize dala. Oni si v televizi občas pustí něco jiného, anebo je skrz i vysílání nalákáme ke sledování třeba devadesátek, nebo pořadu tohoto typu. Protože pořád ty, nej, ty, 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 ty vlajkové lodi ty nejlepší pořady, které česká televize vytvoří, tak pak patří i k tomu nejsledovanějšímu, co je na tom i e vysílání, protože i e vysívání sledují lidé napříč generacemi. Není to tak, že by starší divák se na něj nepodíval. On se na něj podívá, když to nějakým způsobem nestihne ani během těch 14 těch dnů, kdy se na to může podívat v takzvané odložené sledovanosti. To je velmi důležitá věc. Jak je na tom česká televize se nákupy zahraničních filmů pro letošní podzim? Máme tam něco, na co my jsme, nakoupili hodně zajím... My jsme nakoupili hodně zajímavých věcí, které jsou seriálové. Budeme mít třeba šestidivnou minisérii de Gaulle o životě Charlesa de Gaulle, francouzského prezidenta, který vlastně stvořil Pátou republiku. Že jo? A potom budeme mít srbský seriál Rodina, který je o posledních třech dnech Slobodana Miloševiče ve funkci prezidenta. Je to oceňovaný seriál. A vlastně se srbské produkce i, i takový krimi-mafiánský thriller Besa, který je o, o, o různých mafiích srbské, albánské v Bělehradu. No a potom to jsou takové bombonky, máme belgický seriál Albatros, který je e, seriálem, který byl tady na seriál Killeru e, televizní přehlídce v Brně v loňském roce a je to o... Doufám že se nikdo neurozí v úvozovkách odlouštících, kteří jedou na takový specifický pobyt, kde by měli nějakým způsobem jakoby zhubnout, ale ono to má spoustu konotací komediálních a je to černá komedie, je to i normální komedie, je to i vztahové, řeší se tam i jakoby závažné, důležité vztahové věci a je to skutečně skvělá věc. A pak izraelský seriál naši kluci. O, o, o vlastně chlapcích, teenagerích, kteří zavlaž, zavraždili palestinského chlapce. A byla to tam obrovský skandál a obrovská společenská, společenská debata kolem toho. A v Izraeli natočili o tom seriál a to budeme vysílat na ČT Artu. Takže to je taková malá nabídka z těch akvizičních věcí. Vyzkoušíme, jestli takový vzorek diváctva si vybral Jiří Havelka, má toho, co si nenechá ujít tak tady z těch zahraničních seriálů po tom krátkém popisu vlastně úplně všechno. By mě zajímalo, <laughs> pravdě řečeno. No. Kdy uvidíme vaší mimořádnou událost, váš druhý celovečerní film, tak ona ještě se dá maličko vidět v kinech pořád, jako ještě, ještě klidně choďte diváci. <laughs> Počkejte, ano. Počkejte, a teďka v létě, v letních kinech to jako má, má takovou novou vlnu, ale filmu je hodně, takže uvidíme, jak se zadaří. A, a v televizi nevím. Nám končí holdback po roce, takže příští rok na jaře uvidí diváci na televizních obrazovkách mimořádnou událost. A kdy začnete točit třetí celovečerní film? Uh, už se to děje, popravdě řečeno. Uh, to je takový specifický projekt, uh, že to natáčení probíhá poměrně dlouhodobě přes rok, uh, vlastně nárazově v, v různých uh, ročních obdobích. Takže už to probíhá, ale ještě to zároveň poměrně dlouho probíhat bude. A podrobnosti tajíme? Uh, no, uh, není to asi úplně tajný, ale je, je to v, s českou televizí. A pracovně se tomu jmenuje Zahradníkův rok, ale to je zatím jenom jako úplně pracovní a, a sleduje to vlastně ro, rok rok života v, v jednom zahradnictví malém. Zní to dobře, stejně tak jako všechny ty novinky, které nabídne Česká televize letos na podzim. A povídali jsme si o nich s ředitelem programu České televize Milanem Friedrichem. Díky vám za to. Díky za pozvání. A taky o novém seriálu jsme si povídali, o novém seriálu České televize Pozadí událostí a o tom tedy nejvíc ví nebo věděl Jiří Havelka. Děkuji moc krát. Děkuji taky. vám poděkuji za to, že jste si pustili ten díl podcastu Kavky a doposlouchali jste ho až sem. Jenom doplním, že Kavky můžete poslouchat na webu České televize, taky na Spotify, Apple Podcast, nebo si ho prostě pustit na YouTube. No a těším se, že si pustíte i ten další díl. Naslyšenou. うん。<music>